Tutti i balloni o Barney a Kenobi? No, io penso a Sinter. A? Tri... Se jedno... Od Kenobi. Prosím. To nie sú sekte a žena. Ten, kto zná hodinku Barbie, ten život za ní dal by. Kdože to je? No kdo to je? Barbie je hračka žen, Barbie miluje Ken. Kdo zas to je? No kdo to je? To je ten frajer z police, na druhé straně pokoje. Svatbu si přeje Barbie snad ze všeho nejvíce. Bejt zahlená závojem a vzít si Kena kovboje. A tak to je, no tak to je. Ta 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 ta. Bez ruky, my si tě neklidně veme, přestaneme myslet.
A tak to je, no tak to je. Teď chodí vztekle pokojem a křičí. Suzy, vy jste tak hloupí. Já si počkám, já se dočkám, až mi někdo novýho kena koupí.